Ahoj, vítám vás na kanále Ballistas. Dneska jsme na novém místě nebo na nové hale, takže možná uslyšíte ještě trošku více ozvěny, protože prostě ta hala je zatím prázdná, teprve ji vybavujeme, tak se za to předem omlouvám, ale nic jiného nenaděláme. Dneska se podíváme na novou vzduchovku od firmy Crosman. Je to full auto verze a dlouhé zbraně s modelovým označením M1. Je to krásná replika zbraně, která vlastně i svou cenou, jak jsem poprvé viděl, že ta zbraň bude stát po 4 000 pro koncové uživatele, tak jsem si říkal, že to musí být, že to bude super hračka pro celou rodinu a v podstatě každý se s tím zabaví. Tak pojďme se na ní podívat trošku blíže. Celá ta zbraně je hodně provedená z plastu, to znamená, sice to vypadá jako dřevo, nevím, jestli to bude vidět dobře na kameře, ale je to relativně dobře zpracovaný plast. Zase nečekejme od toho žádné zázraky v té ceně, ale mně se to zpracování líbí, akurát na omak je to takový ten klasický tvrdší plast. Co se týká váhy, je strašně lehoučká, váží pod 2 kg, myslím si, že 1,87 kg, to znamená, opravdu ji zvládnou obsluhovat i mladší jedinci, děti pod dozorem, ale i ženy, takže nemusíte se bát, že budete držet prostě s puškohledem 4 kg. Je to pod 2 kg, je to lehoučké. Závěr, nebo celá ta vnitřní konstrukce té zbraně je samozřejmě zpracovaná z kovu, aby ten mechanismus vydržel na delší dobu a nedocházelo k nějakému rychlému opotřebení. Na jakém principu celá tato zbraň funguje? No samozřejmě v té ceně to je jediná možnost, je CO2 bombičky a ještě k tomu, když je to ve full auto režimu. Ukážu vám, jak se ty bombičky nandávají, ukážu vám, jakou kapacitu zásobníku ta zbraň má. Je určená na ocelové BB broky. Já doporučuji broky pod naším označením Venox, popřípadě Umarex. Jde mi hlavně o to, aby měly stříbrnou barvu a nebyly pozlacené, protože někdy ty takzvané poměděné broky vlastně se loupou a trošku špiní ten mechanismus uvnitř těch zbraní a může dojít k jejich zaseknutí. Takže klasické BB broky a na pohon té zbraně je zapotřebí 2 12gramové klasické CO2 bombičky. Zase jednou za čas, jak vždycky říkám, zakápněte ty bombičky nějakým olejem, mazivem, tak abyste naolejovali ten mechanismus uvnitř té zbraně, protože na co je ten mechanismus nejvíce náchylný, je to, že ten plyn je mrznoucí, mrazivý a tím pádem dochází k tvrdnutí okroužku a ta guma prostě časem stýří a budete ji muset měnit, protože tam budou úniky. Takže určitě buď koupit olejové bombičky, které u nás taky najdete, anebo zakápnout ty klasické olejové bombičky a při tom napíchnutí se ten olej vlastně dostane do toho mechanismu uvnitř zbraně. Co se týká hlavně, tak tato zbraň má nedrážkovanou hladkou hlaveň, protože je určena na ty BB broky, má délku 300 mm. Zde na boku vidíte vlastně páčku v jednotlivých polohách safe, semi-auto a full auto, takže je hezky umístěna v oblasti spouště. Myslím si, že není problém s její manipulací. Zde u této zbraně samozřejmě ona není určena na přesnou terčovou střelbu, jo? Je to na zábavu, na plechovky, prostě na nějakou destrukční střelbu. Takže zde máme klasická mířidla, která jsou výškově nastavitelná a myslím si, že k té střelbě to úplně stačí. Tu plechovku s tím vždycky trefíte, nebo aspoň doufám, my si to ještě potom vyzkoušíme. Co mě překvapilo je kapacita zásobníku, kdy vlastně do otvoru zde dole si ho odkryjete, sundáte si čepičku z těch BB broků, z toho balení a vlastně nasypete ty BB broky dovnitř. Výborné je, že ta kapacita toho zásobníku je až 300 BB broků, což je až neuvěřitelné, ale hned vysvětlím, jak to funguje. Nasypeme do toho dostatek broků, potom vlastně to zavřeme. Ze začátku, než se to rozchodí, ten plast jde trošku
Je to trošku obtížnější, ale myslím si, že to taky zvládne každý. Takže zavřeme ten zásobník a s tou zbraní takhle prostě zatřepeme. No a potom na začátku vlastně je takový dávkovač, díky němuž vlastně ty broky projdou do místa, z kterého se vystřelují. Takže kapacita celého toho rezervoáru je 300 BB broků a kapacita potom toho zásobníku, z kterého střílíte, je 25 broků. Jo, potom to zastrčíte a zbraň máte nabitou. V zadní části zbraně odklopíte jednoduše vlastně pažbičku zadní, zde se skrývá imbusový klíč a krytka na CO2 bombičky. Takže zase, teď to asi trošku potrvá, ale vyšroubujeme tu krytku. Jo, je to klasická krytka. Vezmeme CO2 bombičky. První CO2 bombička jde hrdlem dolů, na to si dávejte pozor. A druhá ta CO2 bombička jde hrdlem nahoru. Jo, to je důležité, abyste to správně vlastně natlakovali, tak je důležité hlavně ty bombičky umístit správným koncem dolů a nahoru. Takže ještě jednou raději to zopakuju. První bombička hrdlem dolů a druhá bombička hrdlem nahoru. Teď to utáhnete. Jo, slyšeli jsme syknutí, to asi na kameře nepůjde slyšet, protože to je opravdu jemné. Zase tam dáte klíč, zavřete a zbraň je připravená k používání. Já si to dám teďka do polohy zajištěno. Potom samozřejmě před prvním nástřelem natáhnete a zbraň je připravená k použití a můžete střílet. Co bych k tomu ještě dál řekl? Určitě si to teďka vyzkoušíme, nebudeme zkoušet přesnost ani měřit ústěvou rychlost, protože výkon této zbraně je v podstatě jako u každé jiné CO2 zbraně někde do 7,5 joulů. Hodně lidí se nás ptá, jak je to výkonné, co s tím můžou zdemolovat, co s tím můžou prostě rozstřelit. Já vždycky říkám, ty 7,5 joulovky jsou opravdu zbraně pro na takové sranda střílení na zahradě, při grilování, je to do plechovek. Když nedej bože něco s tím trefíte, tak tam je největší riziko, že ty BB broky se prostě odráží. To znamená, když si dáte ten terč nebo tu plechovku před kámen, před cihlu nebo před něco takového, tak určitě doporučuji střílet nebo si zakoupit k té střelbě nějaké střelecké brýle, nebo si vzít aspoň sluneční brýle, protože ten BB brok se může odrazit a je to nepříjemné. To je taková jediná věc, na kterou bych upozornil. Spíš si vyzkoušíme, jak ten mechanismus funguje, protože mě zajímá hlavně, jaký z toho budu mít pocit a jaká z toho bude sranda, jaká s tím bude sranda. No a co se týká zpracování, za mě palec nahoru určitě, pokud od toho někdo čeká krásnou dřevěnou pažbu a celokovové mechanismy a žádný plast na zbraní, tak to samozřejmě tady nenajde. Já to v té ceně ani nečekám. Já v té ceně čekám, aby ta zbraň fungovala, aby vypadala na první pohled dobře a to plně tato zbraň splňuje. Takže pojďme se podívat na tu střelbu a uvidíme, jak bude ta zbraň fungovat. Takže jsme na střelnici, na naší 20-metrové střelnici. Vyzkoušíme si střelbu z M1 od Crosmanu. Jak jsem říkal, je to vlastně full auto zbraň, která se mi strašně líbí, protože má takovou ten historický nádech. Vypadá strašně reálně, i když je udělána z plastu a je za super cenu. Tak uvidíme ještě, jaká bude zábava s ní střílet. Nebudeme měřit ústěvou rychlost, nebudeme měřit nějakou přesnost, protože je to na ty broky a spíš se zaměříme na to, jestli se to nezasekává, jestli je sranda s tím střílet. Tak pojďme na to. Tak zatím se mi to nepodařilo dostatečně nabít, asi jsem měl málo broků v zásobníku. První dojmy z první střelby jsou takové, že samozřejmě spoušť je těžká. Jo, je tam dost velký odpor spouště, ale já u té zbraně samozřejmě nečekám vůbec sportovní spoušť. Je to o tom, že to namáčknete a ta zbraň střílí. Ten zvuk, to ratatatata, je neskutečné.
a je to taková ta klukovská zábava, tak pojďme si to nabít znovu. Nejhorší je vždycky nasměřovat ty broky vlastně, že vy s tou zbraní musíte takhle zamíchat, předek si odbijete, ty náboje potom přejdou, nebo ty broky přejdou do té komory, vy to potom zavřete. Ta zbraň je neustále připravená ke střelbě, takže jenom upozorňuji, dávejte si pozor na to, že ta pojistka samozřejmě není automatická, to znamená, máte neustále odjištěno, pokud si to nezajistíte. Zase ta pojistka má dobrou polohu, takže jde to jednoduše zajistit a zkusíme teďka zase střelbu. Myslím si, že v podstatě podle té kadence, že těch 25 broků, co je v tom menším zásobníku, protože v tom velkém rezervoáru máte 300 broků a těch 25 broků bude vystřílených v podstatě hned. A já doporučuji, jako mě to strašně baví, když je to v tom full autu. Určitě mě při tom používání mě bude štvát, že vlastně těch 25 broků vystřílím během na dvě zmáčknutí. Ale co si budeme povídat, no, je to prostě zbraň za tu cenu, za jakou je. Spoušť je těžká, mířidla nejsou až tak přesné, ale zábava s ní bude. Já ji doporučuji hlavně pro tu zábavu, nezkoumat to, jak je přesná, jak je výkonná, ale prostě jenom se s tím bavit a střílet do plechovek, a to si myslím, že to bude ta pravá zábava a pro ty účely je ta zbraň přesně určena. Takže já ji doporučuji za tu cenu určitě a určitě si s ní užijete spoustu legrace.